Taky vás někdy v zoologické zahradě při pohledu na to obrovské množství zvířecích druhů napadlo, jak by to asi dopadlo, kdybyste zkombinovali některé z nich, já nevím, třeba lva a zebru, anebo třeba žirafu a slona. Žirafon. To je hnus. No nic, proč o tom mluvím? BMW udělalo podobný experiment a zkombinovalo velké SUV se sportovním kupé. Tak jdeme na to. X6 je důkazem, že BMW nedošel dech. A po chvílích odpočinku, kdy preferovalo spíše tradiční design, přichází další vlna experimentů. Po modelech X3 a X5, kterým u BMW říkají Sport Activity Vehicle, neboli SAV, přišla nová třída s označením SAC, to znamená Sport Activity Coupé. Ať už bude X6 jediným zástupcem, nebo někdy v budoucnu vznikne například X4, budou všechna Sport Activity Coupé plnit úlohu univerzálního auta, schopného zdolat lehký terén a zároveň poskytnout řidiči radost z jízdy. No a my začneme pěkně zostra. Tohle je maximum, co si s novou X6 v terénu dovolíme. Ostatně BMW samo říká, že tohle auto není pro terén určeno. Motokrosovou trať pod námi si tedy raději schováme pro jiné auto. Přesunuli jsme se na letiště, kde budeme zkoušet, jak se nová X6 chová mezi kužely. SUVčka obvykle mívají s tímto druhem testů problémy. No a aby byl obrázek dokonalý, srovnáme chování X6 s klasickým sportovně laděným sedanem BMW řady 3. X6 se drží silnice jako klíště, což ale není vzhledem k 20-palcovému obutí až tak překvapivé. Překvapivé ovšem je, že z ní téměř nejde cítit nedotáčivost, typická pro tento druh vozu. Mezi kužely se zde nesetkala pouze auta odlišné váhy a tvarů, ale celé koncepce. X6 váží s testovaným naftovým šestiválcem téměř 2,2 tuny. BMW 325i necelých 1500 kg. X6 nicméně standardně disponuje pohonem všech kol, zatímco trojka tradičně startuje se zadní hnanou nápravou. Sedan působí mezi kužely více rozevlátým dojmem, neboť zadní hnaná náprava způsobuje tendence k přetáčivosti. X6 se silnice drží zarputileji, a to díky pohonu všech kol a lepšímu obutí. O X6 mohu s klidným svědomím prohlásit, že je stabilnější, ale jedním dechem dodávám, že s ní není taková zábava. Náš druhý letišní test se týkal brzd. Zajímalo nás, jak se projeví hmotnostní rozdíl, který činí více než 700 kg. Ve výsledku se ukázalo, že trojka potřebuje na zabrždění ze 100-kilometrové rychlosti kratší dráhu. X6 ovšem zaostala jen o malý kousek. Na svou váhu totiž X6 brzdí opravdu výborně. Aby byl test úplný, přidáme ještě akceleraci. Atmosférický benzínový šestiválec proti dvojitě přeplňovanému naftovému šestiválci. Automat versus manuál. SUV versus sedan. Tak kdo bude rychlejší?
Trojka odstartovala zejména díky nižší pohotovostní hmotnosti a manuální převodovce lépe a ujímá se vedení. X6 se ovšem nevzdává a dokazuje sílu dvojitě přeplňovaného naftového šestiválce. Do cíle dojíždí obě auta prakticky zároveň. X6 se na letišti vyloženě líbí, nicméně s 1,5 tunovým trojkovým sedanem soupeřit nemůže. Na druhou stranu s trojkovým sedanem byste si nikdy nemohli dovolit tohle. Jasně, není to žádný těžký terén. Nicméně alespoň se nemusíte v X6 bát, že něco odřete nebo urazíte. Běžný provoz, ať ten ve městě nebo mimo něj, potvrzuje výsledky testů z letiště. BMW X6 miluje všechny druhy zatáček, ve kterých vám mimochodem přijde vhod aktivní řízení. Jako jedno z nemnoha velkých SUV se X6 vyžívá i v dálniční jízdě. Sprint v rychlosti 130 km za hodinu se odehrává v poklidné atmosféře nízkého aerodynamického hluku, stability a minimální citlivosti na boční vítr. Ale vraťme se ještě na chvíli k zatáčkám. BMW X6 se vrhá do zatáček rozhodně nejochotněji ze všech současných SUV. Podíl na tom má tradičně vynikající podvozek, ale také nový systém Dynamic Performance Control. Tento systém posílá větší část točivého momentu v zatáčkách na kolo jedoucí ve vnější stopě, nikoli vnitřní. Díky tomu působí X6 v zatáčkách hodně neutrálně a má posunutý limit velmi daleko. Pokud jste dosud nepřišli na chuť aktivnímu řízení, jež zkracuje převod řízení v závislosti na rychlosti jízdy, X6 možná poprvé přijdete. Řízení sice přišlo o kus citu a zpětné vazby, ale skutečnost, že stačí malinko pohnout volantem a auto ochotně zatočí, tuhle ztrátu vyváží. Výběr motorizace je v případě tohoto drobečka obzvláště důležitý. Ve většině případů asi padne volba na testovaný dvojitě přeplňovaný naftový šestiválec s maximálním výkonem 210 kW. Tento motor má dostatečnou sílu na svižnou akceleraci, dálniční sprint nebo hrátky v terénu. Interiér BMW X6 se téměř neliší od toho v BMW X5. Dáme si tedy pouze krátkou prohlídku. Situace uvnitř vypadá následovně. Vpředu je místa dostatek, u kolen, nad hlavou i u ramen. Vzadu je dost místa u kolen, ale nad hlavou je to horší. No nicméně, nějak se sem vejdu. Důležitá informace, dozadu se posadí pouze dva. Zavazadlový prostor se zdá na první pohled malý, nicméně po odklopení jeho dna objevíte další část. Dohromady má zavazadelník 570 litrů. Ale... Proč to nejde nahoru, tyjo? Co tam se brání? Ha, ano jo, mříčka, no, tak zase klukům teda fakt moc nepovedlo. Nakládací hrana zavazadlového prostoru leží hodně vysoko, ale to se dalo vzhledem k tvarování zádě předpokládat. Víko nabízí zajímavou funkci dvoustupňového otevírání, které oceníte například v podzemních garážích. Kdyby se vzpěry víka kufru občas nezasekly v právě zvolené poloze, byla by to skvělá funkce. BMW s novou X6 dokázalo, že velké a těžké SUV nemusí být nutně neohrabané. Mnichovské SUVčko si v zatáčkách počíná velmi obratně a působí stabilně. Zároveň ovšem dokazuje, že dvoutunové auto nemůže být nikdy opravdu sportovní. Ceny začínají na částce 1 600 000 za verzi xDrive 30D. Vrcholný model s přeplňovaným benzínovým osmiválcem přijde na 2 100 000 Kč. Z experimentu BMW vzešel nový automobilový druh, který bude mít ale podle našeho názoru velmi málo přirozených nepřátel. To náš žirafon to bude mít asi o poznání horší.